Checklist Rockefellerových návyků přináší 10 návyků, které bychom měli do firmy zavést, pokud chceme neustále zlepšovat naše podnikání a zejména realizaci plánů, které si v podnikání stanovíme. V minulém díle jsme hovořili o důležitosti získávat zpětnou vazbu jak od zákazníků, tak zejména od zaměstnanců. A právě 7. Rockefellerův návyk se zaměřuje přímo na spolupracovníky ve firmě. 7. Rockefellerův návyk zní: firma opravdu žije svými hodnotami a posláním organizace. To znamená, že hodnoty a poslání organizace jsou známy a akceptovány všemi zaměstnanci. Vedení a střední management využívají hodnoty a poslání jako základ pro hodnocení a zpětnou vazbu zaměstnancům a všechny personální procesy jsou sladěny s těmito hodnotami a posláním firmy. Ať se jedná o nábor, o zaškolení nových zaměstnanců, odměňování, povyšování nebo i případné propouštění. A každé čtvrtletí jsou připravovány a realizovány aktivity pro podporu hodnot a poslání firmy. Občas vidíme, že některé společnosti vytvoří své firemní hodnoty jako projekt. Často za pomoci dobře placeného konzultanta. Výstupy potom zpracují do báječných prezentací, polepí s nimi recepci a tím to skončí. Více se vlastně o hodnotách nemluví. A ta investice vlastně je zbytečná. Pokud vaši zaměstnanci nejsou zapojeni do tvorby firemních hodnot a neznají je, tak je těžko mohou žít. A půjdeme-li ještě dál, pokud vlastně celá firma nežije firemní hodnotami, tak čemu vlastně to cvičení je? Firemní hodnoty nejsou jen políčkem k odškrtnutí v rámci vaší přípravy strategie. Hodnoty tam máme, tak co tam máte dále? Firemní hodnoty a poslání by měly být tím základním kamenem, hrstkou pravidel, která vytesána do kamene, stanovují, jak se ve firmě chováme každý den v každé situaci. Hodnoty jsou prostě základem vaší firemní kultury. Abychom nezůstali jenom u teorie, nabízíme pár námětů, jak se podívat na vaše hodnoty a poslání. Tím prvním je kuchyňský test. Každý ve firmě by měl znát vaše hodnoty a poslání a dokázat je vysvětlit. Takže zkuste zajít do kuchyňky mezi pijáky kávy a ptejte se. A pokud je neznají, kdo myslíte, že tady selhal? Takže jako druhý test vám nabízíme ten náborový. Když hodnotíte nového kandidáta pro přijetí do vaší firmy, jak vlastně vyhodnotíte, zda ty hodnoty, o kterých on hovoří, jsou v souladu s vašimi hodnotami? Jak se v jeho životě a v jeho práci skutečně ty hodnoty projevily? Třetím možností je potom ten test vyhazovací. Pokud si vlastně držíte lidi ve firmě, kteří jsou sice špičkoví z hlediska výstupů, výkonů, ale jsou to velmi špatní reprezentanti firmní hodnot, firma ani ty je moc nezajímá, tak vlastně si sami jakoby způsobíte problém. Nezapomeňte, že platí to pravidlo, jedno zhnělé jablko vám nakazí celou bednu. To znamená, podívejte se, jestli skutečně by nebylo lepší některých těch lidí se zbavit, protože ten dopad na kulturu a na hodnoty bude většinou velmi pozitivní. Jako další test vám nabízíme výkonnostní test. To znamená, že vlastně ty hodnoty jsou skutečně základem těch pravidelných tematických diskuzí jeden na jednoho mezi manažerem a jeho podřízenými. A díky tomu vlastně, že do těch hodnocení ty hodnoty zapojíte, máte mnohem lepší šanci včas identifikovat problematické oblasti a s tím člověkem eventuálně pracovat dřív, než byste ho eventuálně museli vyhodit. No a na závěr zkuste příběhový test. Lidé ve firmě by měli mít a znát spousty skutečných příběhů o tom, kdy docházelo k naplňování vašich firemních hodnot v interakci s vašimi zákazníky, vašimi dodavateli, partnery a mezi nimi samotnými. Pokud nedokážete poukázat na konkrétní chování, které ilustruje každou z vašich firemních hodnot, tak pravděpodobně nemáte identifikovány ty pravé, ty skutečné. Doufáme, že tyto jednoduché testy vám pomohou vlastně odhalit příležitosti ke zlepšení toho, jak ty firemní hodnoty v každodenním životě firmy opravdu žít. A je absolutně v pořádku, pokud zjistíte, že na tom ještě potřebujete popracovat. Zkrátka, firemní hodnoty jsou klíčovým základem pro vaši dlouhodobou strategii a také pro vaši firemní kulturu. Takže pokud teď budete muset na chviličku zpomalit, abyste si ty hodnoty nějakým způsobem poladili, určitě to bude stát za to. Tak vám držíme palce. Mějte se krásně.